Takže já vás zdravím, přátelé, u dnešní hry dáme trošku obměnu, dáme si Euro Truck Simulator 2. Nicméně já jsem sáhnul českou mapu, nevím, jak to bude fungovat, třeba to fungovat nebude. To vyzkoušíme a uvidíme, jestli tam nějaký zakázky budou. Měl tam bejt, nevím, ještě jsem to neskoušel, takže uvidíte to vy jako první vlastně se mnou, jak ta mapa vypadá. Musím taky zařadit. A já už jsem si nastavil blinkery konečně, to dobrý. Pojedeme se podívat nejdřív, doufám, že se trefím teda na sever Čech. Já teďko nevím, kam jedu přesně, já se musím podívat nejdřív na tu mapku. Momentík, F5. Aha, tak jdu úplně opačným směrem. Tak jdu na Brno. Takže já bych se měl někde otočit co nejdřív. No tak ale. Musím ho podřadit trošku. Jako na šestku to fakt nedám asi. Zjistili jsme to. Ráda. Tady trošičku jako ten Euro tak mi moc nejde. Jako hlavně bude slyšet asi docela dost volant v roce. Nic nejde. Dobrý. Náchod nechceme. Drážďany. Taky nechceme Drážďany, sakra, jsem se špatně odbočil. Špatně naviguje ta navigace. A já tě můžu udělat jednoduchou věc, že jo? Já si to můžu dát navigovat, ne? Pokud vím. Teda, když se přepnu, tak mi to bude ukazovat F5. A jinak nekoukejte na ty rychlosti, co já tam řadím, o sekvenční řazení, a v kamionu jsem nikdy nejel, takže nevím, jak tam nějak jakoby funguje to řazení. Vím, že jakoby tam je velká malá řada, ale v pohodě. Jestli se má každopádně jezdit 50, tak doufám, že to tak nějak jakoby dodržíme. Já doufám, že tady ta série bude trošku zajímavá, protože jsem už to měl v plánu dlouho, ale nikdy jsem na to neměl čas. Ani nevím vůbec, jestli tam budou nějaký zakázky. Tak dobře, no, tady je kruhák zrovna, nic moc. Trošku kašlík. To snažím vystříhat, ale... A jdu na Brno, jo? Ježišmarja, tady je radar. A mě to hodilo asi do Prahy zase. Jsem objel asi Prahu, jenom. Mapa je trošičku propracovanější oproti tomu originálu, aspoň jakoby co se týče Čech a Moravy, samozřejmě, neřekl blbě. Chtěl říct Česka. Mám tady také sjet, jo. Vlastně nějaký pěkný zrcátko. Tady jo. No jo, ty. Oh! Do prčic a hnedka máme průšvih. Dání přednosti, ale dobře, tak je to furt jenom hra. Ve skutečnosti samozřejmě koukám, dávám přednosti. Tady je to trošičku něčem jiným. To je stejný asi jako ve farmingu, kdy prostě si snažíte to stihnu. Kašlete na nějaký dopravní předpisy, protože si říkáte furt, že to je hra. Už ve skutečnosti to tak není, takže určitě ve skutečnosti se snažím jezdit podle dopravních předpisů, pravidel silničního provozu. A na silnici se snažím být ohleduplný samozřejmě. No, ukážu tady ta krajina jakoby nic moc, tady to bylo na hodně asi jakoby na lehkou grafiku dělaný. Tady nic moc není. Tak si můžete všimnout, že mám přepnutý na český koruny měnu. Jezdíme dva kamiony, teď jedním jedu já a s jedním jezdí Hinek S. Ten má staršího Renaulta, toho prvního co jsem měl, tady to už je druhý. Ten je trošičku upravený s tím, že má dvě nápravy.
základu. Jsem si dokoupil. No, bude mi přejezd. A nevím, jestli dodržovali teda těch 80 metrů a teď mi to přijde jakoby... A jo, asi jo. Ježíš, on pojede vlák zrovna. Se zabrzdím motorem trošku. Tak, počkáme si na vláček. Když teda už se mohli dát i český vlaky, ale nevím, jestli to jde úplně. Tak, možná slyšíte volant, jak mi tady cvaká. Tak a jedem. Valíme to. Jo, jsem se mám škrtnul trošku. A vždycky si otečím s tou myší. Tady. Já řadím o 2 stupně. Vždycky nahoru. Protože mě řadit o 1, tak budu řadit hodinu. Teda potom tady u těch vyšších už si to jedu po 1 stupni nahoru. To bohatě stačí. No se možná divíte, že jsem si vybral Renaulta, ale to bylo to první, co mě jakoby zaujímalo. Já mám Megana, Renaulta, tak jsem viděl prostě tady to prostý kosoštvarec. Ale řekl jsem si jasně, prostě musím si vzít Renaulta. Že se možná divíte, že jsem si nevzal třeba Duffa nebo Scany, já nevím, Mercedesa. Ale prostě mě zaujal. Karlovy Vary, most. Tak my jedeme rovně. Jedeme na Karlovy Vary. No. Uvidíme, co z toho nakonec bude, protože vůbec nevím, když tam naložím tu zakázku, kam ji povezu, jestli ji povezu, jestli si budu moc vybrat jakoby po Čechách. A nebo jestli se to pojede všechno do zahraničí. Vůbec nevím, neskoušel jsem to zatím. Vím, že z Prahy to je do zahraničí všechno. Nebo co jsem zatím koukal. Že tam není zakázka, která by patřila do Mostu, nebo já nevím, do Karlových Varů, nebo někam takhle. Jo, uvidíme. Jak mapa je jakoby, co jsem koukal na screen, tak je pěkná. Ty města jsou udělané docela hezky. Fakt jsou tam i stavby prostě z těch měst. Já si říkáte, že jedu teď jako sráč trošku, ale jsem dostal v poslední době docela dost pokut ve hře samozřejmě. Jinak na bodový systém tam nemám ještě ani bod sebraný a pokud jsem nevletěl taky žádnou. Takže já jsem vzorný řidič. Tam byla nějaká asi omezení nebo předjíždění, nevím, jsem se nevšiml. Kecám a tak počovat. Chybí mi trošičku tady ten spojkový pedál. Z toho tady šlapu na brzdu. Tak, vážeme do chomáče. Vidíme, co tam najdeme. Jestli tam bude aspoň globus. Ale hasiči. Už je nehoda. Policajti. Oj. Kabouračka. To je to pěkně udělané teda. Jsou takovýhle detaily tady. Ale tady kamion zaparkovaný. A nevím, kde u Chomotova jsou teda to. Jakoby nějaká pila, nebo ne pila, ale s tom kalcí dřevo. Vůbec nevím. Tady jsou nějaký odbočky, které jsou zamčený, ale. A hele. Ostrov, jsme v ostrově. Začíná být docela zajímavý, protože tady ty obce znám. Tak uvidíme potom, až pojedeme třeba někam na Moravu. Jo, to byla zatáčka. Až pojedeme někam na Moravu, protože tam to moc neznám. Tam jsem byl všude asi 3x. Takže uvidíme. Už trošku překračuju zase rychlost. Trošku zase nevidím do zrcátka, protože jsem zvyklý otáčet tu myší. Jste mohli nastavit tady na volantu na to tlačítko z klasického gamepadu. Klasickou houpičku. Ale se zvyknete časem možná. Že prostě koukám někam jinam, než bych měl.
A já doufám, že z té hry aspoň budete něco mít, pokud samozřejmě tam bude nějaká odezva, tak k tomu budu pokračovat, pokud ne, tak bych se na to vyprdnul samozřejmě a jsme v Chomutově. Objevil si město Chomutov. Po německy Chomutov. Tak a jedem. Tak, nakopem to tam. To je úplně hnedka tady z kraje. Zakašlat, ale nechci to nutit teď, abych tady dělal střihy, takže až dojedu, tak si zakašlu, udělám střih. Takže tady... Tady máme. Takhle nevím. Tak. Takže střih. Jsi zakašlal. Viděli jsi peníze. Ber náklad a doručuje bezpečně poškozený. Tam asi nebude, ale Česká republika si myslím. No jasně, tam nic není. Takže zkusíme tadyhle zakázky, jestli tam nějaký budou. Ale nevím, říkám, neskoušel jsem to ještě. No jasně, takže se to pojede. Dobrý, ale pojedeme z Chomutova do Brna, tak to je super. Tak to je super, protože aspoň zůstaneme v Čechách, sice za to moc není. 292 tisíc korun, ale jasně to bereme. To prostě bereme. Multiplayer jinak se mnou už kluci hráli jednou, co hrajou farmingy se mnou. Takže není vyloučený, že třeba někdy v budoucnu dáme multík, ale teďko na to nebyl úplně čas, protože jsem dělal. On je unavený, ježišmarja, tak půjdeme spát, no. Tak aby jsme měli vyspánu, já doufám, že to nebude vadit, že tam přijedeme trošku později. A jsem to chtěl, jo, není vyloučeno, že si někdy ten multiplayer můžeme zahrát znova. A jako s víc lidma, že bychom udělali nějaký tandem velký. To se asi vyjíždí jenom, nebo... Jsou dva výjezdy, aha. No nic, stejně musíme jít spát nejdřív. Doufám, že to nebude vadit, že si půjdeme chrupnout, já jsem si vůbec nevšiml, že tam je potřeba spánek, protože co jsem dojel poslední zakázku, to jsem měl někde za Skandinávie, tak už jsem potom ho nedával jakoby vyspat, takže proto je teď unavený. Tam jsem spal jednou na té cestě, nějakých zhruba 700 km. A jo, neboj se, můžu spát. Jo, ty paneláky tady. To je luxusní. Méně luxusní. Tak, půjdeme si... Ou. Půjdeme si chrupnout, doufám, že nám to tady chomutovský černý baroni nevykradou. Jo, už to tam naskočilo. Počkej. Dobrý, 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 našel jsem to. Tam zabrzdíme. Stiskni Enter, stiskávám Enter. Tak, teď starty. Kameru. Ruční brzdu. A valíme. Tak, a teď už non-stop musíme jet. By se měl dát stihnout, protože Brno. Cokra. Držuješ mě, je. Ještě jsem si chtěl stáhnout taky nějaký dodávky jako mody, že bychom jezdili dodávkama. To ještě uvidím, protože ještě jsem to taky netestoval. Takže uvidíme, zdali vůbec to půjde. Protože tady ta mapa mi taky nešla vůbec spustit. Nejdřív. A nakonec se rozeběhla. No, jsem to trošku přehnal. Jsi to nevyklopil někde, to je drahá sranda. A je to docela těžký. Jako ten... Táč má co dělat. No a doufám, že to dojedeme v pohodě. Měli bychom tam být v pondělí 0.49. Podíváme se na info o zakázce. Měl by tam být do neděle 22... Ne. Pondělí 5 hodin
ráno. Někdy do hodiny ráno, to bychom měli stihnout. Kolik to máme dojezd? Jo, v pohodě. Už nebudou zácpy nikde na dálnici, tak by se to mělo v pohodě stihnout. Nevím, jak ten díl bude dlouhý, již tak to trošičku se stříhám. Tady máme obec. Sakra, ty to nevidíš. Slepouhne jeden slepej. Musíme to lehce jen tak šolíchat. Si dám kůl s rumem, aby se nám líp řídilo. Tak a valíme to do Brna. Do tyho Brna to valíme. Nemůže já teď, když dám zakázku z Brna, tam mi to 100% nehodí do žádného menšího města. Takže já budu muset nejdřív vzít zakázku, jestli tam bude Brno Praha, nebo Brno třeba Drážďany, nebo něco takového. Abych se rozpal, že tady byla ta nehoda, podřadíme, pomalíme trošku, co jste mohli prohlídnout. No jo, někdo to tam pěkně narval teda. No nic, jedeme dál. Prostě budeme muset vzít nějakou zakázku, která je někam jakoby, nevím, k nějakému městu, prostě blízko, k jinému českému. Tak, zpomalíme. Rozlídneme, dobrý, střihneme to tam. Nevím, jestli jste něco viděli, já jsem tam viděl jenom komžikem, že tam nic nejede, tak si řekl, že to tam nabalí, že to tam natlačí, že to do tyho Brna. No je to těžký pěkně teda, ale taky jinak. Protože má co dělat, jako ten nákladák. Vůbec nevím, kde jsme. Takže na silnici. Hej, ty jsi dobytek. Do pravotočivý zatáčky mě předjíždí, no. Co jsi šlo odvážný, jako docela. Vlastně Praha rovně, víme. Trošku přidáme, no. Odpojedeme trošičku. Trošičku rychlejš, než jsme měli. Zpomalit, protože nevíme na přejezdu, jak to tam bude vypadat. Zda nepojede nahoru vláček, motorbaček. Vláček, elektrikáček. To jsme mohli stihnout, a trošičku by to chtěl zpomalit teda. Že to skáče jako svině na tom přejezdu. Takže nepojede teďko teda. Dobrý. Valíme tu dál, do tyho Brna. Myslím si, že tady ta série by mohla být zajímavá, protože budeme projíždět, nebo my jsme měli projet celou Českou republiku. A nevím, jestli tam je už Slovensko, to jsem se ještě nedíval. Že bychom když tak zajeli i na Slovensko. A asi někoho zdržu a za mnou další kamionce. Silný jsem úplně rychlý, jako. Já jsem si toho vědom, já jezdím tak, jak umím, takže nic moc. Ale už tam projel váček, motoráček, a to se budeme si trošku zpomalit. Jak říkám, ty přejezdy strašně házejí, to je jak na benzínkách. Tam to vždycky skočí hrozně. Tak, šlapem na plyn, musíme trošku otáčky. Bylo moc. O 2 stupně nahoru to bylo moc. Stačí pochroupat. Tak, podřazujem. A jinak se mi líbí tam okolo tím, od tím je to dobrý. Já co jsem viděl zatím ze screenu, že tam bylo jakoby ukázky z měst, že tam jsou reální jakoby nějaký budovy udělané. Ale mě třeba v Praze ten Žižkovský vysíláč úplně luxusní, jak svítí na dálku, nebo je vidět na dálku, ne svítí. Nevím, jestli svítí, to jsem neviděl. Tady jsou nějaký baráčky asi. Ne, tak to je hromada jenom, jsem se ještě střecha od domu, že bude nějaká vesnice. Jinak se nedivte, že najíždím na tu krajní čáru, protože nejsem zvyklý z tady toho pohledu jezdit, takhle prostě vysoko na silnici.
takže občas mi to ulítne, že jedu po té krajové čáře. Dělá to takový ty zajímavý zvuky. Praha. A jestli to skočí, hnedka padé. Jo, skočí se krach. Trošičku zpomalíme přibrzně. Pardon. Já jsem si nevšiml, že budeme odbočovat. To by bylo pokud. No, co se dá dělat. I takový je život. Bohužel. Doufám, že mě tam bude slyšet, ty vado. Že to nebude nějak moc na hlas. Jinak jsem čoudu. Budu to muset namlouvat všechno. A myslím se zatím, že to je dobrý, že jízda je dobrá zatím. Není to úplně jako špičkový, ale říkám, je to dobré. Tak 80. Jsme to mohli asi trošku rozkalit, protože bohužel tady, nevím, jestli bude ten kruhák, teda. Jo, je tady. Tady hnedka pajda zase. Je tady byl dokonce radar, už jsem se ani nevšiml. To by bolelo, kdyby na mě nabůral. No, kdyby to nebolelo, jeho by to bolelo. No já jsem kanec. Hej, kam se ženeš? Já tu byl první. A jen jsem pomalej, no, tak jako co? Se nezblázním, že jo? To je 3 hodiny 2 minuty. Už se nám trošku natáhla ta doba. Bylo tam něco po půlnoci, že bychom měli dojet. Tak ale jeď. A hezky takhle pěkně do toho druhého pruhu, tak to bylo prasácký a máme kamion, tak musíme se trošku vytáčet na těch kruhákách. Tak jedem rovně. To je velká křižovatka. Takže ten volant tam nebude dělat moc bordel v tom videu. Tak docela řve. Ten feedback tam není úplně dokonalý. Gondola větrné elektra. Tak teď jsem v čoudu. Protože nevím, jak se budu moc vrátit zpátky. Tak to jsem udělal chybu, než jsem šanci, že bude sjezd. Já teď nevím, jak dlouho budu muset jet. Takže teď bude hnedka sjezd zase někde. A vypadá to, že ne. Tak to bylo špatný, to bylo velice špatné. To si do toho Brna nedostaním. Tyjo, tady je radar. Jedeme v pohodě, jedeme 70 jenom. Já vím, že se musím vrátit zpátky, ale jak se mám vrátit zpátky, když tady není nikde nájezd, než se otočil. Je, to jsme v Praze. Tak tady to znám. Aspoň trošku teda. A tudy se jede? Jestli to je ten most, tak tady tudy by se mělo jet na Brno. Třeba tady je víckrát. Já nevím, ježišmarja. Jedu moc, dostanu pokutu. Brzdi. Karlovy Vary. To by už jsme projížděli asi, ne? Už nás navádějí na Brno. Už mě nechci jet na Brno, už nechci nikde z toho. Já musím hlavně někde zastavit na čerpačce, dotankovat. Já mám garáž asi ne. Nevím, jestli ten domeček znamená garáž, nebo jestli to je prázdná garáž. Do najmutí. Dochází ti palivo, to já vím, že mi dochází palivo. Musím nejdřív najít ale nějakou benzínku, že jo. Nějakou čerpačku. Tam pojedeme okolo, jestli dobře vidím. Ne, to není. No dobrý, tak
nám asi dojde nejspíš palivo, tak si necháme zavolat asistenční službu a uvidíme. No, ty seš asi blbej, ne? No, třeba bych tu čerpačku někde najít, sakra. Nevím, kolik mám dojezd. A Brno. Nevidím semafor. Tak. A než to zase rozpohybu, jak už tam bude asi červená. A neumím se rozjíždět tady tím. Já držím full plný plyn a prostě čekám, co to bude dělat. Jdem s kuličkou, držíli a jedem. A třeba i tu čerpačku jaký někde. Protože myslím si, že mi dojde trošku palivo. Nejsem úplně o tom přesvědčený, jakože k nějaký benzínce stačím dojet. Pojedeme lehká noha. Tady bude další sjezd, se držíme vlevo. Držíme se vlevo. Stále se držíme vlevo. Tak, hopy hopy, a oni tady jsou dva pruhy. Dobrá, tak si přejedeme. Já potřebuji benzínku, aspoň jednu malinkou. Já si myslím, že mi ten benzín... Já, dobrý, dobrý, mohli bychom tam dojet. To už dojedeme, pojď, pojďme hop. Tak, dobrý, dojeli jsme to. Pecka. Tak, vyřadíme, chcípneme, zatáhneme ručku, tankujeme. Cena nafty 34,90, to je pěkný, to je v zahraničí, já nevím kde je v Německu, jenom kde jsem tankoval, tam to vycházelo na 36,90. Myslím. Tak a můžeme vyrazit na pětku, jo. Blikam, nevidím tam nikoho, že by tam jel, tak tam blíknem. Tak, mažeme. Tak. Máme dlouhou cestu ještě před sebou. Zatím jsme to měli stíhat. Myslím, že moc tam máme v pondělí v 5 hodin, co se nepletu, co se nepamatuju. Statistiky jsou kolik? 6. Co to bylo za zvuky? 5 hodin 32 minut to tam má být nejpozději, takže to bychom měli stihnout. To asi není až takovej nemožný cíl. Já mám 80, to pěkně rozjedem. A jedem do tého Brna, ty jde. Kýmo. Ježiš, on už by zase chrápal. No to ne, jako chlapče. To už dovezeš. Zbývá ti hodina, skoro 2 hodiny, no. To je mazec. Tak to je mazec, tak to nevím, jako jestli to zvládne uřídit, ale mohl by. A s tím si tam dálkový, abyste něco viděli, abyste měli nějaký hezký pohled. Sice jim to asi trošičku vadí, ale... Nedá se nic dělat. Potřebuji na tom videu, aby bylo trošičku něco vidět. A policajti. Takže by tady chytali. Pozor na ně. A třeba celní zpráva. To normálně se mi stalo teď v poslední době, když jsem jel do té Skandinávie. Tak, že stály 2 kamiony v tadyhle tom pruhu. Normálně stály, vůbec nepojížděli. To jsem viděl úplně poprvé. A věřím, že třeba už to tam jakoby je tak nastavený, že musí dělat i jakoby dopravní komplikace. Pokud by to tam bylo, tak ještě na to mrknu, na to nastavení, jestli tam náhodou není jakoby.
tím, že můžou být zácpy a podobně. Takže byste museli ten čas se snažit potom dohnat. Ty jedeš jak blbec s tím autobusem. Víš, že vezeš lidi? Nebo co? Zubko. Tak. Tady to nemám rád, když takhle kamiony se předjíždějí. A je chápu, že prostě chtějí být doma, že jo, že chtějí dojet co nejdřív, aby nemuseli nikde odpočívat. Aby to stihli, nemuseli se bát pokud, když pojedou vlastně bez pauzy, že jo. A mají to jednoduchý, ale na druhou stranu zase oni, jo aha, jsou něco. Na druhou stranu oni se musí chápat ostatní řidiče, že jsou rychlejší, prostě můžou jet na té dálnici těch 130. Tak my budeme sjíždět. Jsme v Brně, což je super. Budeme muset trošku zkrátit. Aby to nebylo úplně nudné. Ještě uvidím, co z toho všechno vystříhám. Takže, tak pojedeme doleva. Tak se podřadíme na dvojčičku jsem řekl. Tak, a je, valíme. Šup, jedem tam, klidně tam. Tak. Jedem. Tak. Vyložíme to. Sedmí křižovatka. A vykládujeme tady ho napravo. To je semafor. Předností. Tak dáme přednost, jestli něco pojede. Ne. Tak, tady doprava. Tak, jsme tady. Tak. Nevím, že se tam trefím. Zatím s tím mívám spíš problémy. Takhle přes zrcátka to sledovat. Si enter. Jo, aha, to bylo ukončení, sakra. Tak to mě mrzí, že jsem si to dal ukončit. Tak, to by bylo všechno, jinak vynikající, tak je to super, dojeli jsme to v pohodě. Děkuji vám za zhlédnutí, pokud je budete chtít, samozřejmě dejte odběr, like, nechám to jenom na vás. A u příštího dílu se budu zase těšit, čau, mějte se.